Kde to jsem? Ne, protože tu nevidím pivo. Hlavně by mě zajímalo, jak to vysvětlím hospodským, že jsem zmizel a nezaplatil. Tutu. Chceš si koupit hodinky jen za $100 000. Poštovný máš zdarma. Dobře, kupuji, děkuji za obchod. A zase další den animování, ty volí. Mám z toho asi vešky. Ale fakt chci zpět do té hospody. Jo, a měl jsem zapomněl, kde to jsem a kdo je toto. Je mi líto té animované postavičky, jdu jí tam aktivovat, aby mě viděla. To je bůh. Tak sice nevím, kde jsem, ale vím, že jsem v bezpečí. Jdu mu tam přidělat terén, aby se cítil trochu jako doma. Tady jsem v paralelním světě, jsem svobodný. Jupí. Čau. Co to sakra je? Kost pro psa? Nebo pro mě? Bez tak už vím, že ta kost je pro psa. Přines kost psíka. Co se to sakra zase děje?